Ahoj, přihlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Warhammer 2 z našeho let's play za temné elfy. Všechno skoro máme hotový, jenom jsem se ještě koukal, že bychom mohli postavit teda na Garondu. Tady jsou ty speciální budovy pro tohle město, pro tohle sídlo, tak asi je dobrý je postavit. Asi jako by to stálo za to. Tím pádem však zůstávají pro nás odemknuta pouze jedna pozice. Teoreticky tohle bychom mohli zbourat poté. Čili postavíme tyhle dvě budovy, tím zabereme tohle a pak zbývá už jenom jedna pozice a zde teda postavíme jedno z tohohle pravděpodobně, buď to, jak Hainův oltář teďka stavím, tak asi nesmysl tady stavět ty nagaronský stráže, když je tady budeme mít, nebo jako není to nesmysl, ale je to takový zdvojený lehce teda. Tím pádem bychom stavěli tohle bychom postavili teda tady a tohle bychom postavili v Hagrefu, kde stavíme teďka ten Hainův oltář. Dobře, tak tady postavíme tohle, to bude stát všechny peníze, které máme, ale my je teďka úplně nebudeme potřebovat, respektive my budeme dobývat grond, tak tam si něco nabereme. Jop. OK, konec kola. Skoro to je vždycky níž, sakra. To je docela nízko. To tlačítko na to chci kliknout hned, jak se to tam objeví, ale nevždy si to podaří. Přebytek obyvatelstva. My bychom mohli stavět. My máme možností, co dělat, ale bohužel nemáme ty finance. Naše ekonomika je slabá, naše... kamarádi, spojenci. Hoši, vy jste měli táhnout, ale úplně někam jinam, víte? On se zapil do armády a verbuje. No, verbuješ trošku pozdě. To já ti tam... síla zbraně, no tak to bude krása, temnostřelci, kopíníky, šermíře, prostě páteř naší armády jsme právě vylepšili. Malkit ne. Ty jo, okej, výzvy, když... Odemkneme další kouzla. Dreadlord, awaiting command. Řve tady. Hrozně jak řvou ty temní elfové. Si nemá cenu čekat na nějaký stroje, když to můžeme udělat takhle. Více síly, více, Rezi vás teska nepřítel byl zabit v bitvě, koval, dobře. Pohněte se, vy červy, cháskolída! Asi dáme velení. Ona to je jedna provincie, no, tak to bude hezký, no. To bude drahý, jo. Velká arena, šrak, to je minus... 3000... Tohle jsem chtěl, že? Je tady někde pobřeží? Není. Tady je pobřeží. A víte, co je zajímavé, že ona nemá? Že ta archa tady měla ztráty. A ona je tady nemá, je to tím, že ta archa, že to je jakoby mělký tady a že ta archa... Je to širé moře, jo? Proč tady měla ta archa ztráty? Zvláštní. Kde máme vůbec tu naši archu?
Tady. Rychlost problémů většinou vojska v dosahu, vliv černé, plně své ztráty pomalej. No, to je zajímavé, že jsme ale nedoplňovali vůbec žádný ztráty, když jsme tohle z toho. Umožní černé šestavy, přímo do... Jo, že jsme teda udělali tohle postavení, ale... Ona ta archa není úplně ideální na tohle, na co jsme ji použili. To jako ne. Ale hold, teďka nic moc lepšího nemáme. Pro tento účel. Je krása tohle. Ale myslím si, že lepší zřejmě bude tohle. Pro tento moment. Začít tak nějak jakoby s tím růstem tam. Dobře, co je tady? Tady nic není, tam je konec mapy, že? Jo. Má cenu tady stavit opevnění? Nebo prostě růst. Růst by se tady i hodil. Protože já tady nikde nemám. Tady je růst 3 kola do 4kového přebytku. Potřebujeme růst ještě? My nepotřebujeme růst. No potřebujeme tady. 4kový přebytek to máme... Hele, to, ono to vydrží asi, já si myslím. Tady máme taky Kainův oltář. To je Hagre vlastně. A to vlastně na provincii. A tady máme růst, takže ne, takže to je v pohodě. Hlubino. Tohle postavíme. Jasně, dobře. V hlubině teda tohle. Tady nic vylepšovat nebudeme. Tyhle parchanti se stáhli. My jsme doplnili stavy, což je krásný. Budeme pomaličku, polehoučku se přesouvat. Kam pak si šel? Je super, že tady teda není, že tady není nákaza. To je dobré. Buď to je skrytej, anebo někam zdrhl. Mohl zdrhnout do sídla. Tady to máme všechno vylepšený, nic vylepšovat asi nebudeme, nákaza tady stoupá mírně, plus 1%, možná tenhle ten parchan, co, zvyšuje míru nákazy, Budeme muset zabít, jaký má level? 5, to bude docela problém, můžeme někoho verbovat? A nemůžeme, musíme si počkat ještě chvilku na agenty nějaký, ale technologii můžeme vzít novou, konečně zase nějakou. A příjem z ohrad z otroky. Jízdu by to chtělo trošku vylepšit s naším prvním takovým jakoby zátěžovým testu jízdy, co jsme teďka zjistili. Tak ta jízda úplně jako nebyla blbá, ale není úplně silná. To mají strašně super technologie. Takový jako sice je to, no tak tyhle budou o 10% lepší, tyhle budou o 20% lepší, tyhle budou o 15% lepší. Nebo tyhle jejich vlastnosti. Takový sice monotónní, ale je to super, je to taky praktický. Furt lepší než vlastnost typu plus 5% při boji proti velkým. No tak to je ještě pro kopíníky, nějakou speciální, nebo prostě pro nějakou typickou, nebo specifickou jednotku plus 5% nebo 10% něco proti nějaký potvoře. Tak specifický, že to je absolutně debilní. Jo, no, Norska, ahoj. Zdravíme Norsku. Podpoříme ekonomiku teďka trošku. Páteř armády jsme... Jo, my už máme vlastně celou provincii. Hele, ono by to možná chtělo asi trošku veřejný pořádek, že? Asi jo, trošku to podpoříme. Co chceš ještě stavět? Velkou arénu, tohle? Ne, já to nechci utrácet všechny prachy teďka. Nechci. Jdeme. Oni mají těch sídel tolik, že bude trvat, než je pobijeme. Ale
pak ovládneme prostě větší část tohle, téhle oblasti. Naštěstí tady jenom jedna frakce, ale ne, nějak to tady není rozdělený. Stínorohová válečná smečka. Bestie tady vyhlašují válku našemu nepříteli. Zvládneš to i bez tohohle? Nezvládneš, co? No, not possible. Dobře. Takže... to tady postupně zabereme. S tebou bychom mohli dokončit... to tažení tady. Nemohli. To je moc silná armáda. Zvlášť, když tady verbuje. Přepad. Já bych mohl dělat nájezd, ale přepad. Co kdybychom ho... Lord of the Black Court. Such slaughter awaits. Striking out. Laying in wait. On možná zautočí i sem. Já se pak uvidíme. On verbuje, takže se nebude pohyb... Your device is certain. Je blbost, aby vyjel, kolik může naverbovat? 3-4 regimenty, bude mít 14-15 regimentů. 14. The enemy's stench is everywhere. Aby s takovou armádou rovnou vyjel, aby my ho dohnali, to je blbost. Takže bude chvíli verbovat, takže se příští kolo nepohne, tím pádem my se přesuneme sem, protože pravděpodobnější, že zautočí semhle, než že semhle. A my hlavně se taky potřebujeme kvůli pořádku dostat sem. Dobře, teď otázka, co zde, ještě archu vezmeme teda. Tu zajedeme domů, brzo. A vyšleme tu naši... tu, co tam bude zabírat ty města, aby projížděla moře a zabírala poklady ve jménu Druký. Malekite. Harganet, jakou má obranu Harganet? Velice chabou, to znamená automatické řešení bitvy opět. No počkej, to víš, že jsi Witch King, ale nájezdový postavení máš... kolik je to? 50%. Proč to máte tak drahý, pro boha? Jasně. Nekřič, ženská! Tak. Jako doufám, že ta hra počítá s tím, že jsem jako... jo, že jsme... je zajímavý, že... Pro jistotu to posuneme, protože známe ty blbosti, co ta hra občas dělá. Jakou ty máš vůbec ještě armádu? Žádnou. To je vtipné, že? To je vtipné. Tak si to užívej. Užívej si to. Máme slušný příjmy, z čeho máme tak slušný příjmy, sakra? Co jsem udělal, že máme tak slušný příjmy? Nevím. Nevím, ale musíme to asi využít. Klar. Tu vole, válečná hydra, no nekecej, doupata. Dřevo, to je hezký, ale asi ne. Uvidíme, tady spíš pak něco takovýhleho. Takže to zase necháme chvilku bejt. Tak. Kolik máme 1700? Mám tady tohle? V téhle provincii? Nemám tady tohle s tom. A já myslím, že bychom to měli mít v každé provincii. Já myslím, že bychom to měli být v každé provincii, protože se to hodí. Když budeme procházet, že, s těma armádama.
A je zajímavé, že tady to... Jo, tady nemám trojku ještě vlastně. Okay. Jo. Pět kol, jo. Tak jo, no. Tak pět kol. Jo, proč mám taky příjmy? No, protože nájezdu, proto mám taky příjmy. Ale i tak 2000 jsem v plusu, že jo. Pomůže tady teda tohle příští kolo, 4, to asi pomůže trošku. Asi trošku to pomůže, ne nějak zásadně, řekl bych. Ale tak lehce by to mohlo pomoci. Mě zajímá, jestli vyrukuje ještě s nějakou armádou, ale pochybuju. Možná se pokusí něco naverbovat, ale to nebude nic. Teďka nemůže stejně už nic naverbovat, příštím kole proběhne útok, takže má smolíka. Ten dobil tohle sídlo. My jdeme radši na to větší. Má agenty, má spoustu agentů. Utočí na ty bestie. Přepadení bylo odhaleno, on vyjel normálně, nebo nevyjel? Nevyjel, ale bylo odhaleno přepadení. 14 regimentů a dál verbuje. Teď to říkám. Dobře, Carrefoure. Dreadlorde, Carrefoure, hele. To je super, že smrt přichází. Počkejte, na 25 přepady. Jak to mají teda? Nájezdní 55 a 20 tohle, dobře. Takhle to necháme, ale to bude stačit. Bude stačit takhle. Tak, tady tohle, tady ještě... Doufám, že tady nejsou skyvení teda. To by mě teda nakrklo. Helinor, uprostřed rozvalin tohoto města nacházíš knihovnu. Většinu budov zničil požár, ale jedna tajná komora přežila. Uvnitř se nachází dvojice knih psaná starým jazykem. Pokyneš svému překladateli a předáváš mu svazky k prostudování. Nech knihy být. Tak proč mu je předávám, když je má nechat být? Přelož druhou knihu, přelož první knihu, prodej knihy. Prodej knihy, z toho dostanou se nějaký prachy. Přeložíme první knihu. Knihovna v Troskách. Překladatel ti třesoucíma se rukama vrací knihu, informuje ti, že se jedná o nesmírně významný svazek, jehož obsah dočista změní náš náhled na svět. A proto minus 500 a knihovna z Troskách. Plus 25%. To není špatný. 25% výzkumu. Poklad, aspoň tohle kolo, hezky. 25 000. Jadijadija. Krása. Hotekův sloup. Hoteku. Výborně, paseka zášti. Přístav. Určitě. Tak, ekonomika se začíná lepšit a ekonomika se úplně nejvíc vylepší, jakmile nezvětšil obranu. Jakmile zaútočíme na Harganet, na jejich hlavní město, tím jim zasadíme, myslím, že asi největší ránu. Ale tady berbuje armádu. Armáda, bitva proběhne automaticky samozřejmě, tady není co řešit. 19 000 krása, vykrást, obsadit. Výborně, máme docela dost otroků, ono, mám takový pocit, že od určitýho momentu není dobrý brát úplně otroky. Myslím si, že tam je nějaká, jakože... taková chvilka, kdy... jako to není úplně OK. Že pak čím více máte otroků, tak tím je to horší. Malekith. Na tohle jsem čekal. Všechno. Náklady na opravu 3800.
Počkej. Ne, nebudeme zase opravovat úplně zběsile, jako obydlí čarodějky. Dobře, beru. Harpie, hydry, draky. Dobře, to beru. Tohle, dobře, to beru. To ježíbaba smrti, dobře, to beru. Proč je tady tohle příjmy z otroků? Ale jako proč asi ne? Oberu. 4000. Kráso, skoro všechno, co jsme získali, zaplatíme na poplatcích. Poplatky, všude samé poplatky. Tohle možná zbouráme a postavíme tam koňáky. Můžeme upgradeovat na hydru za 5000, to budou všechny finance, ale naše. Arénu, postavíme arénu, veřejný pořádek, tím bychom si zajistili klid v naší hlavní provincii, pravděpodobně. Ale můžeme tady postavit v ragdolský rokli... 5000. Já si nechám radši nějaký prachy v zásobě. Tak, dobře. Ale jo, prosím tebe. Ty jsi vždycky taková... Jak na trní. Všude přebytky, to je super, a teď to bude chtít hlavně penízky, abychom to mohli zužitkovat. Protože to, co jsme získali, tady jsme hnedka utratili. Ale myslím si, že... Postupně to tady začneme zabírat. Tak budou příjmy větší a větší. Dohoda na utučení. Já vám říkám, já budu mít prostě zbestý naš... své válečné psy. Hele, oni se tam rozbili o to. Poškodit hradby. Tak jsi mi poškodil hradby, super. Tak dík. ty naše bestie, to bylo prostě taky váleční psy. Zase odhalili přepadení. To si odhaluj, jak chceš. Já ho budu dávat dál. Ale budu se muset vrátit do provincie asi. Harganet. Khaňský zabiják. Nic, budeme verbovat agenty. Budeme verbovat tady. Hrdinu, ježíbabu smrti. Zranit hrdinu. Mají stejné vlastnosti. Krutý. Příjmy z nájezdů, ok, plenění sídel, ok, agresivní, bonus šelním útoku. Já bych z ní spíš chtěl nějakou agentku, ale evidentně asi ne, no tak dáme agresivní, ale zase proč, jo. Ježíbaba, to je kouzelnice, není jako kouzelnice spíš. Protože... K čemu pak je bonus za čelní útok, že jo? Máme ekonomické výhody. A můžeme ještě něco. Můžeme další čarodějku. Ona tam má místo, že jo? Nějaký určitě. Čarodějka temná, stíny, oheň. Máme oheň, tak zkusíme temnou, zlomyslný, velikost aury při útoku, obrana z... Obrana, útok zblízka, velikost aury, ale velikost aury se bude hodit. Výborně, mrazivý poryv, výborně. A my hnedka nasadíme do toho, do téhle armády, nebo hnedka spíš příští kolo teda. A co ty tady verbuješ? Něco tady verbuješ, černý pilíř, jaká je tam obrana? Slabá, mrzká. Přesuneme se sem, příští kolo se vydáme. Usadíme se. Výborně. Tak. Potřebujeme monolity a paseku. Okay. Bude chvilku trvat. Nepojedeme plou
trasu pojedeme až příští kolo a uvidíme, jestli to přeplujeme najednou, ale pochybuju, ale zkusíme to. Nyní mohlo. Zde tady teďka upřímně nic moc nechce stavit, protože nejsem si jistý, jestli to ubráníme, takže... Nebo jestli mi to nezničí a budou to vyhození peníze. Teď už stavět nic nebudeme. Teď už ne... Teď ty máš, jo. Protože nemáš tohle, ty nemáš skoro žádný bodíky, ty bláho. Kolik máš level vůbec? 4 teprv. Holka, to je hrozný s tebou. A můžeme něco naverbovat? Ty vole. Strašlivý Lord Vůz s chladnokrevnými. A to je na dvě kola. Já nevím, mně se prostě u Malikata líbí takováhle klasická pěchotní armáda. Ale my mu dáme jízdu, no, my mu dáme jízdu. Pravděpodobně ty chladnokrevní pak mu dáme. Rytíři na chladnokrevných. Odstraníme určitě tady dva nějaký temnostřelce. A dáme mu chladnokrevný. To bude ideální. Pro něj. On verbuje, bude mít čím dál tím větší armádu, což mě se nelíbí samozřejmě, ale teď si nemůžu úplně nic udělat. My zase na druhou stranu, jestli to funguje takhle, tak s těma otrokama myslím, že samozřejmě čím víc jich máte, tím vám to zvětšuje ten, nebo snižuje veřejný pořádek teda, že jo. Je horší ten veřejný pořádek. Hele, bestie. Oni šli jenom do tábora, a? Tak to je super. Skrytýho. Oni vytlačili ty bestie. A tím otevřeli černý pilíř. A my ho dobijeme. Dohodávno utučení jejich nabídky platby, proč ne? Já vím, že bych z nich mohl vytáhnout víc, ale... Ne, oni zničili skázonoše! Vy, parchanti, stáli se do Dargotu. Zamrzlé město. Nagrar. To je taký hodně... ty města jsou taky obrovský, si říká to vždycky. Já jsem si tady říkal, o, to je jejich hlavní město. A říkám, ne, tohle je hlavní město. Pak, tohle je hlavní město. A, ne, oni jsou to jenom taký sídla malý a zamrzlé město je někde... Někde, kde ještě nevidíme. No. Jsi slabá. Slabé obrany. Černý pilíř. Máme bot. A my tam dojedeme? Jo. Dojedeme. Já vím, že bych mohl nasadit tu, ty. Ne, počkej, tak jo. To je dneska. Tenesku nasadíme. A tebe... Ne, tenesku, tu druhou. Jo, akce není možné, protože nemá hradby. Prohledáme rozvaliny. Já právě nevím, jestli mi to přidá zkušenosti. Ježibabě. Nejsou v nich... Bez obav z překvapivého útoku. Nepřidávají to žádné zkušenosti, to je škoda. No, točíme teda touhle. A ona má... Velení. Tak. To nestojí za řeč. Nestojí to za řeč a nestojí to hlavně za ty problémy v té provincii, který by to zase působilo. Mrazivý poryv. Ten tady má vlastnosti, to není možný. Zlepšíme armádu, na to jsem tady trošku kašlal. Tak, vylepšíme lehce armády.
Dobře, tady, to, tady by to mělo být docela easy peasy. Easy peasy. Nějaký dvě kola tady počkáme, asi uvidíme, co udělá on. Stíny, jo. Enacting my dark desires. Druki. Má jenom 4 střelce. Na to nemáme stejně pohyb, abych to vyměnil už, škoda. Tady je patová situace, ale... asi na to kašleme. A jedeme sem. To nám moc nepomohlo teda. To nám příliš nepomohlo. Tady je minus 5, to nám taky moc nepomáhá. To není dobrý, to není dobrý. Jo, my to nezvládneme, že samozřejmě přes přijet. Ne. Vidíme, jaký nám to udělá ztráty. Docela auč. Docela auč ztráty. Budeme muset... už máme dvě čarodějky. Takže můžeme provést obřad. To se bude hodit. Teďka, když máme dvě čarodějky, tak se to bude hodit ještě víc. Budou levlit rychlejc. A dáme poslední kolo. Uvidíme, jestli se na něco zmůžou. Na nějaký odpor. Ale musím teda říct, že na jednu stranu ten začátek je takový hodně... takový ošemetnej tady za tyhle temný elfy. Takový lehce, možná i nezáživný. Mě to nebavilo ze začátku, abych se přiznal. Mě to nebavilo a doufal jsem, že třeba mě porazej a že prohraju a že to skončí, jo. Že to teda... bude rychlej konec a budu se moc věnovat něčemu, co mě baví, jako skejvení, nebo ještěři mě docela bavili a tak dále. Ale teda... ono mě to i baví, ale. A já proč ne za 1800? S těma válči teďka nepotřebuju. Upřímně, já ho nedobiju teďka. S tím, co on tam má. Má tam armádu plnou posádku, nemám šanci dobít. A nemám teďka armádu, kterou bych tam mohl poslat. Bych musel vybudovat a mně se nechce teďka budovat zase extra armádu, protože mám docela dobrý příjmy, tak chci je investovat zase do sídel. Navíc nový sídla získáváme, takže to potřebujeme. On nemá moc kam jít. A já mu nedám dohodu o neutučení, nedám mu přístup pro vojenské jednotky. Takže teoreticky, kdyby na mě náhodou, kdyby tady někde prošel, já ho nechám, já s ním uzavřu mírovou smlouvu, s ním uzavřu. Pokud odchytnu někde jeho armádu na mém území, tak ji sejmu hnedka. A bude. Nechám si zaplatit ještě víc. To už odmítli. A příští kolo. Dobrý, příští kolo. A... on se mi snažil zranit Hagren, ty šmejde, odolný pokus o přepadení, to je tady. Heleme se, Malekit, že by vzal přízvisko zabíječ draků za své. Plus 12, to je hezký. Akorát teďka nemám teda, nevím, co se bude dít tady. Je to totiž trošku blbé, takže tohle tady postavíme určitě. Okej, teďka. Dobře. Tady přístav s tebou. Rychle pryč. Tak. Hele, no nekecej. Dobře, tam propujeme nějak. Thank you.
Jo, my prostě musíme teďka investovat do těch sídel a... A vile corruption is spreading. 270. Je super, tohle je super. Všechna vojska náklady na udržování minus 3, to je krása. Co já tady potřebuji? Veřejný pořádek bych tady potřeboval. To si tam pak postavíme, ale teď potřebuji veřejný pořádek, abych tu armádu mohl poslat zase jinam. Tak jo, helejte se, tohle už bylo, já bych to hrál dál, ale bohužel, není čas. Můžeme zkusit zabít. 27 šance, 19 zranění hrdiny, to není dobrá šance. Poškodí hradby. Můžeme projet a uvidíme, jestli se tady něco nenajde. Že já bych poškozoval hradby, ale on nemá hradby, to je pak problém, že jo? Nic, helejte se, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play Zatemné elfy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.